station. Bílý ponožky do chrámu, ideál. Ty jsi to vychytala, viď? Tak jo, právě teďko jsme v Kandy, což je jedno z největších měst tady na Srí Lance. Máme tady v plánu se podívat, co je tady zajímavý, a podívat se do sloního sirotčince. Tak jdeme na to. Teď jsme poprvé na místě, který vypadá jako město. Jsme v Kandy a je to tady dost busy. Polo. Polo? Selfie time. Jak to zahomil by? Můžeš si čvachtat. Tak právě teď jsme vyjeli největší kopec na skútru, což je super, protože jsme sem nemuseli chodit pěšky, což většina památek tady na Srí Lance je prostě krpál nahoru. Ale jeli jsme sem kvůli tomuhle. Vypadá to jako nějaká věž z Pána prstenů. Koukej, kolik tam je lidí, ty vole, jsem po seru. Tak co, bojíš se? Bojím, mám strach z výšek, takže jsem zvědavá, jak to zvládnu, ale snad to bude dobrý. Zatím to vypadá jak nějaký depu na metru. Jo, to nechybný. Tamhle je level pro začátečníky. A tady je next level. To asi bude blokovat směr. Mít o 3 kila víc, tak se sem nevyjdu. Co, zvládáš to? Jo. Mě jasně. Jako tohle je fakt sketchy. Tak jo, jsme na konci. Už to dál nejde. A já jsem to zvládla. Půlce to chtěla vzdát, ale já jsem ještě hec. Končím. Prostě jak musí zalít do té nory, abychom se dostali dolů. Jako dobrá kombinace by byla, kdyby jsem šel nějaký klaustrofobik a ještě měl strach z výšek. To by vyhrál. Hroznej boss. Co s ním přidala? Co? Je to docela
záhul, což si budu pán vydal takhle klacek. Myslela jsem si, že potřeba nevodu. A já mám místo klacku foťák. Takže ideál. Právě teď jsme na půli cesty, doufám teda, že na půli, na Dalai Lama Falls, což je druhý největší vodopád tady na Srí Lance. Surfování, moře a pohody už bylo dost a teď budeme chodit po skalách, horách a tak dál. Výměna hole? Ne. Naštěstí mám dobrýho průvodce, má klacek. Hello, my group. A ví kudy. No a důvod, proč lezeme na tenhle vodopád, je ten, že je to druhý největší a dá se tam koupat a skákat do vody. Což je ten hlavní důvod, proč se tady brodíme touhle džunglí teď. Musí tam být nějaká odměna prostě na konci, jinak to nejde. No ono to není prdel, jako je natáčet, když je na to cestu plnou sraček. Jsme tady. Tak tady se dá koupat. To je ono, tak jo, o tomhle byl dnešní vlog ze Srí Lanky. A super. třeba příště půjdeme na něco většího. Bum, dělal jsem si samozřejmě srandu. Láska. Mě přesně baví tady. Jinak tenhle foťák, se kterým to točím, Sony Alpha 6300, už mám nějakou dobu. A s Markem jsme vždycky bojovali s nastavením, když svítilo sluníčko nebo bylo šero. Tak jsem se rozhodl teďko natáčet na automatický mood. Tak mi dejte vědět, jak to video vypadá. Jestli se na to dá koukat, nebo je to k zblití. Jo? Hate free. Zblití určitě. Už jsme dorazili na místo. Se napij. Třeba se neposadeš druhý den. No. Bum, tak ani tenhle vodopád to nebyl. Už je to trapný. Nemáš kudy, jo. Opakovaný vtip není vtipem. Tyhle cesty. Kdyby nás viděla babička, by nám dala. Se bála. Naštěstí nekouká na YouTube, tak je to dobrý. Tak jsme tady. Ty vypadáš jak nějaký krakonoš v holčičím provedení. Tak jsme tady. Soudko, ježiš. Šestoho až šestoho soudnu. Tak zatím mnohem větší zážitek než všechno ostatní, co jsme tady prožili na Srí Lance. Vodopády jsou prostě super. Já byl akorát v Čechách na Mumlavě a to si myslím, že je jediný vodopád, co tam máme. OK, tak na to, abyste si šli skočit, je ta cesta ještě třikrát horší než ta cesta, kterou jsme absolvovali. Wow. Pokud máte někdo z vás cestu na Srí Lanku, tohle je místo, který určitě nesmíte vynechat. Určitě ne, pak je to dobrý. A ještě pokud máte rádi skákání do vody, jako třeba Štěpán Fultman. Ten by z toho byl tady úplně nadšený. Tady všude jsou pejsci a jsou strašně krásní, ale z většina z nich se bojí, takže když
se bojí, tak je nechte být. Ale když ne, tak je musíte pořádně promazlit. Některý jako jsou vychrtlí, ale některý jsou nabombený, tak je prostý ho jezek čítat. Tak jo, tohle byly videa ze Srí Lanky, doufám, že vás to bavilo a zítra už odlítáme do Prahy a vy se můžete těšit na první skateový battle King of Flat. Takže brzo na tomhle kanále. Mějte se nejlíp a čau. A Lucku baví natáčení, takže kdo chce, aby měla Lucka svůj vlastní YouTube kanál, tak... Já jsem v životě ne. Tak pište do komentáře, ať si ho založí. Počkej, já jdu první a tady to nějaký... A ještě musíte vymyslet, o čem by točila.